Ahoj přátelé, já jsem Filip a vítám vás u dnešního videa. Říká se, že na školách je nedostatečná výuka o moderních dějinách, že prostě dnešní mladá generace neví, co se stalo třeba v srpnu 68. Ovšem dějepis, trojka, to je ostuda. Podívej se, co já mám z dějepisu. Vy dějepis nemáte, tati. Ne, ale to je škoda, páč to bych zasvítil, pánečku. Upálení Jana Husa, 1415. Letos slavíme nejen 100 let republiky, ale také 50. výročí právě od srpnových událostí a proto mě napadl jeden takovej nápad. Vzít kameru a vyrazit do ulic, zeptat se mladých lidí na to, co se stalo v ty osudový osmičkový roky. No a jak to dopadlo, na to se podívejte. 1918, vznik samostatného Československa. Co se stalo 1918? Co já vím? Vznik České republiky. Ježišmarja. Skončila první světová. To bylo něco s Tomášem Garrigue Masarykem možná? Založení Československé republiky? Začátek? Tak na tohle odpovídat asi nebudu. Ježiši Kriste. Co je to za člověka? Jaká válka začala? 1918, konec druhé. Ve první světové války. Založení Československa, konec první světové války. To skončila první světová válka. A vzniklo Československo. Nevím. Nevím. Já opravdu nevím. Co vzniklo podle mě Československo? Tak to vím naprosto přesně. 18. To se ve Švédsku založila továrna na Sibérii. What the fuck? Vzniklo Československo. Šlapací kolo na půdě leží, nevím, kdo by ho chtěl. Já nevím, já historii fakt neznám. No, vznik Československé republiky. Vzniklo... Združení Společnost národů nebo něco takového. 1938, Mnichovská dohoda. A revoluce nějaká? Ne, první světová začala, tak první světová. Myslím, že asi úplně to necháme, protože já a dějepis. No, jako teda bylo to jako těžký teda. No, nespomínám se, jedeme dál. No tak začátek druhý. 38, to začala druhá světová válka. Začátek druhé světové války. Na 38 byla okupace Sudet a pak posléze prostě zabrání celého Československa. Má pravdu ten chlapec. Mnichovská dohoda, neboli zrada. To skončila druhá světová válka v Tichomoří. Začátek druhé. 38, to konkurenční tandr myslím, že vzniknul. Já bych řekla, že to byla válka na Bílý hoře. Já nevím. Tak to nevím. Tohle to vás ani nebrali. Tohle já vůbec nevím. Jaká se třída? Jdu do 9. Já jdu do 8. První světová, druhá světová, druhá. Nevím. Maestrichská dohoda. Já si myslím, že slečna je chytřejší a že bys měl natáčet jenom slečny, protože to vypadá líp. Já jsem právě moc ze školy nechodila, takže... nevím, prostě jsem ráda byla venku. 1948, komunistický převrat. 48 byl v Tadlecta, ona se jmenuje... Pěstební dělnice. Váleční zločinci, ale jak se to jmenuje, nevím, to by kecal. Nevím teď vůbec. To nevím. Pak nic nevím. A, tak to byl nástup komunismu v Československu. Komunisté si zde získali moc. Komunistický přebrat. To bylo vlastně, dalo by se říct, komunistický puč. Já na děláku nedávám pozor, ale... A co děláš na tom děláku? Já tam spím. Fakt nevím, ale mám dvojku, to je výhra. Tak to je dvojka. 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 Tak jdem. 48, to Sokol Římov slavil historicky první titul v třetí třídě. Dobrý den, já jsem bratr Sokol Saša a vedle mě stojí bratr Sokol Slávek. No, to jsou ty osmičky slavný, nevím. Někdo přišel od moci? Stalin. Že jsem se k tomuhle upsala prostě, no, dál. 1968, okupace vojsky Varšavské smlouvy. Vletěli sem Rusáci, Češi se pokoušeli o převrat. To vtrhli Rusové na naše území. 68, to byla pro spoustu lidí jako obrovská studená sprcha, protože lidi věřili v nový ideály. Byla znova okupace, ale jako prozděnou ruskými komunistickými jednotkami a polskými a jinými. Okupace vojsky Varšavské smlouvy. Jo, to přesně nevím, no, abych se přiznal. Nemůžu tomu přijít na jméno vůbec.
já vím, ty Němci neokupovali. To já ale mám pocit, že jsme to možná brali i tenhle rok, ale vůbec si nemůžu jako vzpomenout, co by to mohlo být. Protože jsme zapomněli, protože jsou prázdny. No právě. Co se stalo 1968? Jenom ten název, jak jsou budí, co moc blbí. Podívejte, debil blbeček, debil blbeček, debil blbeček, debil blbeček. Akorát tamhle vzadu, to je snad jediná výjimka, sedí dva blbečci vedle sebe. Řekl, že se zakládal třeba český Budějce, já nevím. 68, to slavil druhý titul Římov. Pověděl vám už někdo na všechno? Jo. Ale byl někdo jako na nic? Bank. Byli to Cyril a... Metoděj. Byli to ty dva. A to bylo uvolnění, že jo, v pád ruských vojsk. Fakt nevím. Já se omlouvám. Ať mír dál zůstává. 1989, sametová revoluce. To byla sametová revoluce 17. listopadu v Praze. Sametová revoluce. Sametová revoluce. A vznik svobodného Československa opět. Se cinkal na náměstí. To bylo z té klíče, ne? To byla ta, ne? Taková ta revoluce. To byla revoluce, no, sametová. K tomu jsme ale nedošli. To se budu bránit, k tomu jsme nedošli. Tom pan zástupce řekl, že to nestíháme. Promiňte, vážení, mám veliké zpoždění. 89. Já nevím, jestli to byl třetí titul nebo čtvrtý, ale mám pocit, že taky vyhráli zrovna sezónu a kluci slavili do noci a bylo to nahoru. A poslední, 1989. A Jolanda, těší mě. Pojďme mít na 1993. Paní, chcete být taky ve videu? Prosím. Jestli chcete být taky ve videu? Ty si to víte. 1989, co se stalo? 1989 byla záplava, ne? No děkuju za odpověď! 89? Konec komunismu u nás? Konec komunismu v Čechách. Sametová revoluce, cinkali jsme klíčema, naši rodiče teda aspoň, zaplať pánbu. Marta zpívala na Václaváku a... Dneska to začíná být pěkný humus, máme 2018, 20 let, potom do tom výročí a zítra se budou věšet červený trenky. Abychom se nezranili. A pamatujte si, že pravda a láska stejně vždycky zvítězí nad lží a nenávistí. Peace. Tak jo, jsme na konci. Upřímně jsem čekal, že to dopadne mnohem hůř. Sice těch, kteří odpověděli na všechno správně, bylo fakt málo, zároveň tam ale až asi na dvě výjimky nebyl nikdo, kdo by absolutně netušil. Obrázek si udělejte sami. Já si jenom myslím, že tohle jsou ty věci, které nás v posledních 100 letech opravdu ovlivňovaly a že by o nich měl vědět úplně každej. Na školách by se teda místo... jiných neúplně důležitých věcí mělo učit právě tohle. Pokud se vám tohle video líbilo a chtěli byste v budoucnu nějaký podobný, napište mi do komentářů, na jaký téma by to mělo být. A nezapomeňte dát odběr tomuhle kanálu, aby vám neuteklo nic dalšího. Jo, a sledujte mě na Instagramu.